Mko, oves a zlaté české vločky. Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás při sledování dalšího dílu podcastu a mám to potěšení přivítat tady Martina Jahodu, majitele a ředitele známé české potravinářské firmy Mko, no a samozřejmě Honzu Šimka z JTZE. Vítejte, pánové. Dobrý den. Ahoj, Mirku. O čem si budeme povídat než o Mku, o vločkách, o ovsu, protože vy jste významný dodavatel ovsu jako JTZE pro Mko a Mko je super zajímavý příběh, jak se malá česká na koleně vzniklá firma na začátku 90. dopracuje nejenom k tomu, že je lídrem na českém trhu, ale vyváží do 58 zemí, je to tak? Je jich 50, ale možná už brzy jich bude 58. Jo, takže jsem v pohodě. Můžeme to používat, tohle číslo. Můžeme, 58, přátelé, to bude někdy v lednu, tak to bude v pořádku. Jako, jo, prostě. A na všech 5 světadílech? Na všech 5 světadílech, rychle rekapituluji, ano. Máte Austrálii? Máme Austrálii. Jo, máme prezident Austrálii. Tam dělal nějakého emisara teďka nedávno. Jo, a tak to Austrálie je těžký trh, protože všechny ty anglosaský trhy, které mají tu historii snídání cereálí, jsou těžký, ale jsme tam. Jak se vůbec člověk nabourá do toho, odkud to vlastně přivez? Příběh začíná vaším tatínkem, obchodníkem, který dělal zahraniční obchod. Zkuste nám to říct od začátku. Jo, v 90. letech táta měl výhodu, že měl zkušenosti se zahraničním obchodem, protože pomáhal vyvážet textilní stroje z Československa do Súdánu. A když přišel převrat v roce 89, tak tušil, jak to vypadá za hranicema. Tomu nahrálo, protože se rozhodl, že bude dovážet potravinářské výrobky z celého světa. A to je vlastně začátek MK. Jednou z těch kategorií výrobků, kterou začal dovážet, byly cereálie a to byl ten první impuls. Hele, první impuls a hned od začátku tomu chtěl dát jako českou značku. Jak jste dospěli k Mku vlastně? Já bych řekl, že ta naše historie je historie takový pozvolní evoluce, takže nedá se říct, že by byl táta od začátku vizionář a věděl, budu dělat mysli pod značkou Mko. Začal, jak jsem říkal, dovážet pod zahraničníma značkama, konkrétně ty cereálie byly pod jednou německou značkou. No a někdy v roce 94-5 přišel za německou firmou a říká, no tak co, kdybychom na ten obal místo vašeho brandu dali náš brand, a oni překvapivě s tím neměli problém a tak se poprvé objevilo logo Mko na policích českých supermarketů. No ale vy jste přešli do výroby, nelitujete toho rozhodnutí, protože obchod a výroba to je řádový rozdíl. To je řádový rozdíl. Měl bych určitě jednodušší život, kdybychom byli jenom obchodníci, protože ty výrobní souvislosti jsou prostě komplikovaný, ale zase je to obrovská stabilita. Kdybychom byli pouze obchodníci, tak nikdy nebudeme schopní růst a řídit ten náš vlastní osud tak jako dneska, když máme 2 fabriky. Ostatně vidíme to i v tom, že jsme do dneška distributoři, distribuujeme do dneška různý potravinářský značky na českém trhu a v historii jsme tady několik z nich vybudovali a následně jsme o ně přišli. Namátkou, tyčinky, korny, těstoviny panzány, rostlinný mlíka Alpro. Takže tohle všechno jsou varování. To všechno chodilo přes vaši distribuci? To všechno chodilo přes naši distribuci. A jak jste to trochu jako dali na nějakou dobrou letovou dráhu, tak... Jo. Jak říká kolegyně, která to má na starosti. Když to děláte dobře, seberou vám to, když to děláte blbě, seberou vám to taky. Jo, OK, tak... Takže to musíte tak akorát. Střední cestu. Jo. No. A v tom ta vlastní značka a ta vlastní výroba jsou krásný, protože tady opravdu máte ten osud ve vlastních rukách a ta vaše vlastní šikovnost a schopnost se daleko víc prostě projeví. Tak který ingredience a jaký jsou hlavní produktové skupiny? S čím pracujete ze všeho nejvíc? Už jsme říkali, že Honza je dodavatel ovsa.
Oves je naše základní surovina, bez ní bychom nebyli 2/3 portfolia schopní vyrábět, zejména tu část, která je takzvaně snídaňová, což je mysli, ovesní kaše, ovesní vločky. A pak je část portfolia, která je takzvaně snackovací, což jsou sušenky a tyčinky. Ve všech z nich je oves hlavní surovinou. A vidíme výhodu třeba v tom, že to portfolio je takhle rozložený naposledy při covidu, kdy lidi přestali cestovat, impulzní výrobky, sušenky a tyčinky šly strmě dolů. Naopak snídali všichni doma a prodeje mysli a kaší a vloček šly strmě nahoru. Takže i takováhle diverzifikace vlastně je pro nás zajímavá. Takže to... Když mluvíte o ovsu, je to oves nahý, to znamená, není to jakýkoliv oves, ale oves nahý. Ano, používáme oves nahý, který je překvapivě tou menší částí ze všech ovsů, které se pěstují, to vy víte možná líp než já, že dominantní je oves pluchatý, takže není ten takzvaný naháč tak jednoduché vypěstovat a o to vděčnější jsme, že to JTZ umí v takovém objemu a v takové kvalitě, v jaké to dokáže. A co chce naháč? Co potřebuje? Nudistickou pláž? Jako. Tak obvykle se pěstuje na horších půdách, není to typická plodina třeba pro polabí nebo pro hanou. Je to jarní plodina, to znamená, a sklízí se relativně pozdě, to znamená, je to určitý problém v osevním sledu. Nemůže po něm například jít řepka, protože se většinou nestihne. V dobrém roce se může stihnout ještě zasít. A jinak je to plodina, která není až tak náročná, to znamená, může být i do těch horších podmínkách, ale potřebuje vodu, potřebuje dostatek deště. A s tím související jsou velké výkyvy během jednotlivých let. Letošní úrody byly, většina zemědělců měli nad 3 tuny nebo 3,5 a více tun. 4 tuny z hektaru nebyly výjimky. Kolik je takový jako hodně dobrý výnos je kolik? A loni to bylo méně než 3. Aha. To znamená, že je to v podstatě, můžeme říct, o 1/3, někde o půlku víc než loni. A má něco takového, co český oves jako diferencuje, nebo kde pěstují nejlepší oves? My bereme jenom český, takže nemáme moc porovnání, jsme na to hrdí, ale jinak po Evropě je známý severský oves, finský oves, po Baltí je známý pěstování, což dokládá to, co říká pan Šimek, ty klimatické podmínky nejsou až tak zásadní, pokud je tam... Ale pokud je tam vláha, přesně tak. Ale my jsme spokojení a nadšení s tím českým, který najdete ve všech našich výrobcích. No a kdo by to byl řekl, že se oves dostane do 50 a brzo 58 trhů. Řekněte nám, Martine, jak začala ta exportní expanze. Kolik máte vlastně podíl na vnitřním trhu a kolik dáváte ven? Pořád ještě prodeje v Čechách jsou větší než exportní, ale až tady budeme sedět za 2 roky, tak myslím, že už to tak nebude. Takže ta křívka nárůstu toho exportu je vyšší. V Čechách jsme asi nejznámější tou kategorií mysli, kde podíl těch vloček je hodně veliký, takže to je opravdu základní surovina. A v tom zahraničí pro nás jsou hodně zajímavé tyčinky, kde dokážeme tomu výrobku dát i nějakou přidanou hodnotu. Umíme ho vyrobit bez lepku, umíme ho vyrobit s proteinem, umíme ho vyrobit v různých speciálních požadavcích zákazníků, ořechové tyčinky, spoustu variant. A takže vůbec my jako Česká republika jsme, řekl bych, trochu taková tyčinková velmoc. Těch výrobců je tady spoustu a když přijedete na potravinářský veletrh, tak jsem si skoro jistý, že tam nějakého výrobce tyčinek v Čechách najdete. A jak se to stalo? To je lidi, kteří následují vás, nebo jak to bylo s těma tyčinkama? Protože pokud vím, tak vy jste dneska od Japonska po Ameriku, jste všude vlastně. Ty tyčky opravdu vozíme po světě v kontejnerech, jak říkal pan Šimek, na všechny světadíly. Zmiňoval jsem to, že
jedním z takovým našich nejvýznamnějších zákazníků je americký Walmart, což třeba na těch veletrzích, když za náma přijde potenciální zákazník a ptá se nás, hele, nějaký MKO, umíte to v dostatečné kvalitě, umíte to v dostatečném objemu, umíte to za rozumnou cenu a my odpovíme... We sell to Walmart, sir. Přesně. Přesně takhle to řekneme. A už se neptá, už se neptá. My zákazníkům lichotíme, ale prostě tím je to vyřízený. Jo? Takže to samozřejmě je reference obrovská. Upřímně jednu tyčinku pro ně děláme pod jejich privátní značkou, která je bezlepková. Ta tyčinka chuťově je hrozná, je strašně sladká a já sám ji nejím. Takže ty chutě jsou úplně odlišný. Oni mají rádi mnohem sladší, když to v Česku spíš prodáváte ty jako zdravější sušenky, které... No, v Čechách obecně ten cukr v těch našich kategoriích je jako žhavý téma. Spousta spotřebitelů se mu chce vyhnout a teď naším úkolem jako výrobců je jít jim vstříc. Takže jsme už dneska v dobré pozici, že v každé té kategorii máme řadu výrobků bez přidaného cukru. Má to speciální přízvisko super, takže super. A co řešíte to oříškama, ovocem? Nebo... Řešíme to obvykle vlákninou z čekanky, která má takovou nasládlou chuť a funguje technologicky, dokáže udělat hrudku z toho mysli, což my potřebujeme, což jinak dělá ten cukr. Občas datlovou pastou, ale převážně tou čekankou. To teda musím se přiznat, že čekankovou vlákninu, to bych tam nečekal. No. Jo. Tu datlovou pastu, to už jsem nějakou tyčinku takovou měl. No a co třeba Japonci? Jaký tyčinky oni mají rádi? Jo, jsme v Japonsku. Tam je zajímavý, jak třeba ty jednotlivý státy přistupují k ovoci. Do Asie to, co nám přijde exotický, kokos, mango, tak pro ně naopak jsou naše jahody. Tím chci říct, že je to pro ně běžný a nezajímá je to. No, nebo očekávají nižší cenu třeba u tohoto výrobku. Naopak to evropské ovoce, jahody, borůvky jsou pro ně vlastně exotický. Takže takhle to jako rozlišujeme. No a čokoláda funguje všude. Ale teď je to vlastně naše nejproblematičtější surovina, protože tak jako každý rok některá ta surovina se utrhne a prostě vyletí, tak letos je to čokoláda a ty čokoládové příchutě jsou ty nejprodávanější. A my máme ty receptury sladěný, takže jsou všechny zhruba stejně, mají stejnou nákladovou cenu, ale najednou ty čokoládový výrazně vyskočily. My to i na tom, i vlastně spotřebitelům to prodáváme všechno za stejnou cenu, takže teď si lámeme hlavu, co s tím udělat. Nebudeme se... To vy vlastně křížově subvencujete čokoládové tyčky, jo? Těma nečokoládovejma, nebo když máte držet stejnou cenu, tak to musíte takhle nějak. No, bylo by to ideální, ale pak je tady ten spotřebitel a ten nevymění svoji čokoládovou tyčku za ořechovou, když je to zrovna jeho nejoblíbenější. Ani ten řetězec Lidl, když s ním realizujeme nějakou akci, tak ten samozřejmě řekne, hele, já chci jedno čokoládový mysli, druhý čokoládový mysli a třetí může být jahodový. Takže tohle změnit nedokážeme, tak teď si fakt jako lámeme hlavu prostě co s tím, no. A čokoládu dovážíte v jaké formě? Ve formě takových peciček a ty pecičky buď to přidáváme v téhle podobě do mysli, když si koupíte naše nejprodávanější mysli čokoláda ořech, tak tam najdete takové hranolky čokoládové a u těch tyček my vlastně ty tyčky podmáčíme tou čokoládou, znamená, že ty pecičky roztopíme, vytvoříme z toho čokoládovou polevu a tím tu tyčinku podmažeme. A to teda dovážíte už z těch zemí, kde se pěstuje kakao, nebo co je ta původní surovina? Tam nemáme přímý kontakt na ty pěstitele, tak jako to asi mají čokoládovny. Fungujeme přes prostředníky. Často jsou z Belgie ty prostředníci, asi odtud pojem belgická čokoláda. Zřejmě Belgičani byli historicky dobrý v tomhle segmentu. Takže na rozdíl od spolupráce s JTZE, kde ten vztah je přímý, tak tady prostě z těchto zemí to nedokážeme. No já když jsem byl u vás v továrně, tak jsem mi splnil dětský sen o tom, že jsem byl v továrně na čokoládu, kde bylo spousta, nebo ne na čokoládu, ale továrna, kde bylo spousta čokolády a to jsem si užil moc. Můžu ti říkat Karlíku, jo? Že si to ty tak můžeš. Jo. My to dokonce používáme v náborových inzerátech jako benefit. Budete pracovat v továrně, kde to voní a pak to tak je. Martine, ale vyberete od českých dodavatelů nejenom oves,
ale i cukr a přešli jste z palmového oleje na řepkově, je to tak? Ano, je to tak. To jsou vlastně 3 nejdůležitější suroviny co do objemu a hodnoty, které my používáme. Mám radost z toho, že jsou český. Obecně jako mě strašně těší, když to tady ty české suroviny s českýma lidma dokážeme přetavit do výrobku a ten potom prodat někde v zahraničí, protože to pak jako zúročí tu práci tady prostě nás všech a strašně mě to motivuje. Bavili jsme se o tom, že jsem byl s rodinou v létě v Japonsku a věděl jsem, že tam do jednoho řetězce dodáváme. Namátkou jsem si vybral pobočku, šel jsem tam, našel jsem tam naše výrobky, ukázal jsem to dětem a prostě byl to pro mě jako fakt silný moment. No to je hezký zážitek, najít svý zboží v Japonsku někde v Kyotu, kousek od zlatý pagody, že? Ještě pro mě bylo jako hodnotný, že tam byly ty děti, jo, protože že my jsme rodinná firma a já jsem jí přebral po tátovi a byl bych strašně rád, kdyby se to podařilo i v té 3. generaci. No a jak to vypadá? No tak, když se s dětma... Vozíte kvůli tomu do Japonska, do obchodu, jo? Řeknu vám, že když s nima dělám domácí úkoly, tak mám vážné pochybnosti, jestli to takhle dopadne, ale mám zase na druhou stranu mám 4 děti, takže jako je tam docela široký rozpětí. No a hlavně teď, oni jsou ještě malí od 15 do 6 a mým cílem je jakoby vzbudit u nich zájem, aby prostě aspoň 1-2 z nich řekli, jo, já to chci dělat. To je teď jako největší cíl této etapy. Tak tímto je zdravíme a vzkazujeme, že se musí dobře učit. To jim říkám furt. A co vás nejvíc baví z toho? To pronikání na ty nový trhy, jako s kým tam pracujete? Jo, jak postupujete? Jo. Mě baví část tady toho, o čem mluvíte, pronikání na nový trhy, takový ty první diskuse se zákazníkama na veletrhu. Máme stánek na veletrhu, okolo chodí davy, zastaví se chlapík, o kterým nic nevíte, tak jako tipujete prostě, co to je zač, koukáte se na vizitku, co tam má napsáno, jakou firmu tam má napsanou a teď on se začne vyptávat. Začne se vyptávat na nějaký výrobek, zajímají ho nějaký specifika, časem začne oťukávat cenu a tak vy si říkáte prostě, jak velkou šanci mám, že z tohoto zrovna něco bude. A takových kontaktů musí být 20-30, aby z toho opravdu byl ten reálný biznis. Nedá se to předvídat, je potřeba prostě věnovat se všem se stejnou intenzitou. Samozřejmě, když má na vizitce nákupčí Walmart, tak se před ním klaníme až k zemi. To se nestane, nákupčí Walmartu nebude nikdy chodit po veletrzích, vždycky tam pošle nějakého prostředníka, ale tohle je taková atraktivní část té práce, že prostě máte ten feedback toho zákazníka. Takže vy nedovedete předem si říct, z tohohle bude nějaký kšeft, ne? Ne. Každému stejně, vždycky stejně dobře. Jo? Ano, prostě. Ano. A máme prostě silný ten exportní tým, máme tam výborný holky, který jsou dobrý v tom, že jsou jakoby pečliví. Tohle úplně není třeba o nějakým jakoby ohromení a obchodnickým talentu. To je o tom, že ten zákazník potřebuje informace, vy mu ty informace musíte dát, musíte mu je dát rychle, aby prostě se mohl rozhodnout. No a pak samozřejmě nakonec je to poměr jako ve všech oblastech cena výkon. Dobrý výrobek za dobrou cenu a to je vlastně, to je to naše každodenní snažení. Hele, a takový ty věci, který dělával CheckTrade, to znamená nějaká úvodní teritoriální informace, to všechno používáte, jako to, jak to probíhá, ta vaše, mě zajímá podpora zahraničního obchodu z hlediska jako ty institucionální podpory, protože kdysi jsem to na ministerstvu průmyslu v raných 90kách dělal, tak jaký máte zkušenosti? Výborný, s CheckTradem máme výborné zkušenosti, opravdu nám pomáhají při pronikání na ty jednotlivé trhy. Ta analýza je spíš na nás. My si musíme říct prostě, jestli jdeme do jihovýchodní Asie, což mimochodem teďka je zajímavý region. Mezi top 10 našima zákazníkama je Malajsie a Filipíny. A nebo jestli půjdeme prostě do Latinské Ameriky. Tohle rozhodnutí musíme udělat my, ale když ho uděláme, jdeme za CheckTradem a ptáme se, kde jsou veletrhy, jak tam vypadá prezentace České republiky, můžeme se připojit, můžete tam dostat naše zboží a oni nám s tím fakt pomáhají. Hele, Malajsie, Filipíny, že se tak ptám, to je ten anglický v případě Malajská, Filipíny, to jako americký vliv. Čím to je, že tam je receptivita? Můžete jít do Vietnam, se nechytá? Vietnam máme přesně teďka na talíři, to je přesně, Vietnam a Indonésie jsou, řekl bych, teďka 2 z top našich cílových trhů, kde bychom to chtěli ještě víc rozjet.
A pak samozřejmě obrovský potenciál, ale o to větší konkurence je na všech anglosaských trzích. Protože prostě Anglie je kolébka cereálí a všecko, co z toho vzniklo všude po světě, tak tam to jsou ty spotřeby jako vysoký, ale tam jsou i ty výrobci, tam jsou ty naši konkurenti. Na Filipínách prostě je to pole neorané. Jo, takže tam se jako dá trpělivou prací jako dosáhnout nějaký dobrý přítomnosti. Jo, budovat ten návyk vůbec těch lidech, že něco takového jako ovesná vločka existuje a že vlastně chutná dobře, je nutričně zajímavá. A já jsem myslel, že to oni už jako ta kosmopolitní vrstva té společnosti, že ty už jako vědí, co jsou Quaker Oats a ty... Jo, Quaker je náš velký konkurent a takový trošku synonymum, že jo, ty ovesné vločky jako ve světě, ale my, aby jsme byli aby to bylo zajímavý, tak potřebujeme, aby to nebylo jenom o té nejvyšší vrstvě, tak jako v Čechách jsme... Mass market. Přesně, v Čechách jsme mass market a to je cíl na těch ostatních trzích. Z Afriky, to je předpokládám Jižní Africká nebo Jihoafrická republika? Jihoafrická republika je přesně ten anglosaský trh. Tam nejsme úspěšní. To je třeba jedna ze zemí, kde nemáme tam žádný biznis. Naopak Severní Afrika, Maroko, Alžírsko, Tunisko, ve své době i Egypt, který teďka zavedl nějaký celní prostě problémy, tak ty jsou pro nás významný trhy a tam vyvážíme ale zase ten nejjednodušší výrobek ovesní vločky, který Afričani si dají v období Ramadánu, aby vydrželi prostě svoje půsty. Takže teďka zrovna tam posíláme kontejnery z vřezců Tábora docela ve velkým. Takže s vločkama vydržíte až do slunce západu a pak si to vynahradíte. Nebo... Přesně. Oni tuším, že ta podmínka je, že oni musí jíst jenom v době, kdy je tma, takže takový to, když se setmí, tak je taková ta největší pro ně večeře. To je jako fakt strašně bohatý, ale pak se někdy před tím svítáním potřebují najíst, aby vydrželi a tam přicházejí ovesní vločky. Který trh vám teďka nejrychleji roste? Možná Itálie, tam máme tři odběratele, hrozně specifický. Jeden specialista na bezlepkové výrobky, speciální obchody pouze bezlepkáři. Druhý prodej z automatů na nádražích, tyčky, impulzní výrobky. Třetí obrovský výrobce, který ale nemá kapacitu technologie vyrábět si základ na mysli. My mu dodáme jenom jednoduchý základ a on to sám domíchá s oříškama a tak dále. Takže tak jenom ukázka toho, jak vlastně ty zákazníci, ty trhy můžou být různorodý. No mě od vás nejvíc chutnají tyčinky, takové to impulzní zboží, typicky na benzínkách, kdy vlastně vidím to v podstatě na každé benzínce. Takže to je určitě obrovský úspěch pro vás. Ale zrovna s těma benzínkama je to těžký. Hodně s kolegama vedeme debaty o tom, jak bychom tam mohli rozšířit ty naše podíly, protože vy jste to zmínil, vy jste řekl větu, vidím to na benzínkách a opravdu ty benzínky jsou místo, kde se ukázat. Ty odběry nejsou zas až tak zásadní, je to spíš jako imidžový kanál a na tom my taky musíme pracovat. Stejně jako výrobci alkoholu potřebují být vidět na baru, tak my potřebujeme být vidět prostě tady při těch situacích. A jednání s řetězci je těžké, korektní, nebo někde je to až Je strašně těžké. Neznamená to, že by bylo nekorektní, ale prostě oni mají v tom vztahu převahu, tak to prostě je. A my se snažíme v rámci manévrovacího prostoru, který máme, vyjednat s nimi co nejlepší podmínky, ale ne vždycky se nám to daří a jsou to opravdu těžké jednání. Je to fakt těžký s nima. Existuje prostě něco, v čem vám hodně pomohlo to, že jsme v Evropské unii, jako ať už pronikání na ty trhy Evropské unie, anebo prostě to používáte jako při jako posilování imidže, že to je nejenom Česká republika, ale že to je Evropská unie. Jak prodáváte do těch jiných teorií? Made in EU nebo Made in Czech Republic, to určitě nebudem... Hrdě Češi. Budem hrdě Češi. Když chci, aby udělat dojem a vím, že tuším, že Czech Republic brand nezafunguje, tak řeknu Made in Prague. To pomáhá. Víc než to Česko. Víc než to Česko. To, když mluvím o firmě, tak řeknu, že jsme firma z Prahy.
To funguje v Kuala Lumpur, protože všichni už v té Praze byli, anebo se tam chystají. No. Ale jinak budu hrdě říkat, že jsme z České republiky a ta Unie nám pomáhá samozřejmě při tom exportu v rámci Evropy, ale co nám hodně pomáhá, je jednotná legislativa na obalech. Pro nás ta obalová legislativa je obrovský téma, podívejte se, kolik tam je různých surovin a tak dále. Teď si představte, že my změníme jednu surovinu a musíme to změnit ve všech 58 jazycích, takže to je obrovská agenda s tím spojená. Máme prostě několik lidí, kteří se zabývají jenom těma obalama, tam je taková disproporce, že ty obaly, aby byly levný, tak je potřeba tisknout na půl roku, 3/4 roku a do toho přijde informace, že extrémně vzrostla cena čokolády a že bychom třeba chtěli do toho složení sáhnout. No ale nemůžeme, protože máme ty obaly. A v tom Unie nám pomáhá, protože tady v Evropě je jednotná legislativa. Jeden obal na 27 trhů. Ano. Takže to určitě je výhoda. Takže do všech zemí vyvážíte to stejný výrobek se stejným složením. Není to jako někteří výrobci, kteří mají pro každý trh malinko jiný. Ne, protože naše téma je efektivita výroby. Ta ovlivňuje nákladovou cenu. Když chcete mít efektivní výrobu, musíte jet velký série. Když uděláte 10 různých receptur, nikdy nepojedete velké série. Takže prostě na tom bychom ztratili víc, než kolik bychom uspořili. To pak je úplně jiný biznis. No. Jo? Takže vy děláte mass market a teď chcete rozšiřovat výrobu. Kde máte vlastně hlavní závod? Vy jste v Litoměřicích? Ano, máme tu hlavní výrobu, kde vzniká finální výrobek, máme u Litoměřic. Tam máme několik linek a na některých z nich už jsme vyprodaní, zejména na té nejvíc proexportně orientovaný, což je právě ta linka na tyčinky, takže teď jsme ve fázi, že budeme muset přistavit barák a do baráku dát linku, což bude stát spoustu peněz. Ale banky vás mají rádi, ne? Banky nás mají rádi. Ty už právě, když takhle někde zmíním tuhletu okolnost, tak už mi volají. Budou znovu. Ale samozřejmě my se koukáme hodně na tu centrální banku, protože ta na to naše počínání bude mít asi větší vliv než ty komerční banky, že? Skrz ty úrokové sazby. Takže to teďka přesně bude věc, kterou budeme řešit a bude to pro nás těžký, protože ta investice v našem kontextu je velká a zatíží nás. Ale jenom ještě zpátky k té výrobě. Když se bavíme o ovsu, tak máme ještě druhou výrobu a to je ovesný mlýn. Jeden ze 3 ovesných mlýnů v Čechách, už jich víc není. A ten je u Tábora, nedaleko právě i provozu JTZE. Ano, poměrně blízko našeho sídla. Což je výhoda právě i z pohledu té konkurenceschopnosti dopravovat oves z dálky neekonomické a neekologické. Plus ho potřebujete v průběhu celého roku, že? Nemůžete si ho vyrobit 1 měsíc požních a pak ho celý rok používat, ale předpokládám, že se musí průběžně vyrábět. Takže právě oceňujeme, když ti dodavatelé dokážou podobně jako JTZE ho skladovat a dodávat v průběhu roku. Takže v tomhle mlýně my vlastně z toho ovsa uděláme tu nejdůležitější vstupní surovinu, ovesnou vločku, a tu potom použijeme u těch Litoměřic v tom finálním výrobku. Mm-hmm. Ještě úplně řádově, kolik tun nebo 1000 tun ovsa vy spotřebujete ročně? Víc než 10 000 tun ovsa a postupně to a dáváte narůstá. To do 100 gramových tyček, jo? Prostě. Spíš do 750 gramových mysli. Aha. To znamená, při průměrném výnosu 3 tuny na hektar, řekněme, hypoteticky 3, tak je to vlastně, že odebíráte oves ze 3000 hektarů české půdy. Takovou matematiku bych asi tady nevyšvihl, ale je to tak. Takže to jsou 2 biznesy. Zemědělský by se z toho jako uživili na 100%, ne? Tak... Ano, tak ono zase musíš střídat ty plodiny. Nemůžeš tam pěstovat oves každý rok. Ale to ty dobře víš už po našich 15 dílech. Už tady. No a s těma dodavatelema vy máte nějaký specifický požadavky na ně? Zkoušíte organický oves nebo něco takového? Hele, ty biovýrobky fungují v malé části Evropy. Ten DACH, německy mluvící země, tam tady ten segment má jako slušný podíl, ale u nás nebo v těch okolních zemích z našich zkušeností není to příliš spotřebitelsky vyhledávaný. Takže odebíráme i biooves, vyrábíme i biovýrobky pro právě pár tady těch zákazníků, ale je to relativně okrajová záležitost.
To je zajímavý. To na konec konců my vyrobíme cokoliv, po čem bude poptávka, jenom to bio bude samozřejmě dražší z mnoha důvodů a nemělo by být nějak kvalitnější. V podstatě ty normy nebo ty kontroly, ty omezení upěstování jakýchkoliv konečných plodin jsou tak přísné, že vlastně si nemyslím, že by bio oves byl v něčem lepší než klasický oves. Dolíhají na vás nějaký tlaky jako ze strany dodavatelů surovin, jako mluvili jsme o čokoládě, tak to je jasný, ale co ten lokální trh, jako trápí vás Honza nějakýma požadavkama? Honza nás netrápí, trápil nás loni, nebo ne konkrétně Honza, ale výnosy obecně té plodiny ovsa jako takového, protože ten loňský rok byl opravdu špatný a ty výnosy byly, jak jsme říkali, asi o těch 30% menší, což je obrovský zásah, protože spotřeba je furt plus minus stejná, ale najednou se vypaří 30% suroviny. Takže to pro nás má větší vliv a obecně jako cítíme, že ty klimatické podmínky ve světě, které vedou k tomu, že každý rok některá z těch surovin extrémně vyletí, protože se neurodí, jako třeba teď aktuálně čokoláda, tak to na nás dolíhá velmi výrazně a když sestavujeme plány, což se teďka blíží nějak jako k finiši na ten další rok, tak vždycky prostě počítáme obrovské ztráty právě z titulu výrazného zdražení některých z těch surovin. Martine, a vy jste firma, která nezaznamenala nikdy žádný pokles v obratu meziročního, jinými slovy, jste v tom perfektním prostě lineárním růstu, nebo dokonce máte ještě jiný průběh křivky směrem k exponenciále. Není to zahnutá hokejka, jak říkají některé startupy, to není. My spíš jedeme fakt jako na ten dlouhodobý udržitelný růst, takže to je spíš lineární křivka, ale do té křivky se občas objeví zub, který právě je zapůsobený tou druhou částí toho našeho biznisu, to je ten import těch zahraničních značek. Jak jsem mluvil, že čas od času o některou z nich přijdeme, tak to pak, když se zpětně analyzujeme ty grafy, tak tohle jsou přesně ty zuby. Jo. Vy jste jinak importérem i výrobků Jerky, nebo nevím, jestli říkám správně. Ano, máme značku Jerky, Jim Jerky, je to takovej cowboy na obale. To nám vyrábí tady v Čechách firma a je to zajímavý segment a spotřeba roste a my teď chceme využít té naší exportní síly, toho velkého týmu, který tam máme, těch kontaktů do těch jednotlivých zemí, abychom právě i Jerky začali vyvážet. Je to složitější, protože přece jenom je to maso a legislativa související s masem je přísnější než s obilovinami, takže se to taky budeme teďka teprve učit. A to je většinou asi hovězí maso? Ano. Hovězí maso, zkoušeli jsme různé jiné alternativy, včetně zvěřiny, ale tím, jak je to malá a nová kategorie, tak teprve ty spotřebitelé to objevují a tyhle ty nuance přijdou a možná až později. Já jsem viděl teda krutí, není to taky... Může být i krutí, ano. Krutí. Jedna z variant je i krutí. Až pojete do Indie, jste v Indii vlastně? V Indii taky moc nejsme. Zrovna jste vybrali Africkou republiku a Indii, kde moc nejsme. Indie samozřejmě by se nabízel potenciál slušný, ale zase je potřeba podívat se, kolik těch spotřebitelů takhle reálně se stravovat může. A budu se ptát exportního týmu, díky za ten tip, jak to vypadá, proč nejsme v Indii? Jo, v Malajsii jste, na Filipínách jste, tak jako se cestou mezi přistání udělá nějaký. Schodíme tam z letadla nějaký výrobek. Je nějaký stát, kam byste se vy osobně hrozně chtěl dostat a zatím se to nedaří? Chtěl bych se dostat do Německa pod značkou MCO, do nějakého velkého řetězce typu Hofer nebo Aldi. Proto by byl moment, kdy prostě v uvozovkách východoevropský výrobce s vlastní značkou uspěl na západoevropském trhu. To by mě jako osobně potěšilo. Nejsme od toho úplně daleko, protože dodáváme do Hofera, což je diskontér právě v těch německy mluvících zemích, jejich privátní značku. Oni to distribujou, tuším, Rakousko, Švýcarsko, nevím jestli Německo, pár takových zemí. Nejsme od toho tak daleko, ale dostat se tam s vlastní značkou a být tam dlouhodobě, to se mi zdá ještě pořád těžký.
Takže to by byla ta meta. Jo, to by bylo takový osobní úspěch, i tak jako úspěch trošku jako nás Čechů, že prostě dokážeme s těma našima značkama těm německým spotřebitelům, který stejně jako v jiný zemi jsou prostě nacionální, že jo, preferujou ty vlastní značky, takže tam dokážeme uspět. Podobně možná bych považoval za podobný úspěch dostat se do Anglie, kde ten trh je ještě víc konkurenční, protože těch výrobců cereálí v Anglii prostě je spoustu. Dobře, tak to je jejich kolíbka, ale v Německu Walmartu se to nepovedlo, tam jako narazil na Aldi a jako po letech snažení toho radši nechal. Takže budeme držet palce, víme, jaký je cíl, víme, co budeme hledat. Jo? Prostě jako jste našel v Japonsku, v Kyotu 4 svoje tyčky, tak já budu chodit do toho oferu a budu se koukat. Jo? Prostě Martine, budete pod drobnohledem, ale v každém případě vám držíme palce. Že? Ano, přesně tak. A já musím říct, že jsem moc rád, že existují firmy jako ta vaše, které zpracovávají něco, co vyrobí čeští zemědělci a následně to vyváží, protože samozřejmě čím více bude exportu těch českých značek, z těch českých surovin a těch surovin zpracovaných v Česku, tak tím samozřejmě lépe i pro nás. No, to je ta přidaná hodnota, o které se furt mluví, ale tadyhle pan Martin Jahoda to dělá, přátelé. Děkuju moc za milý povídání a mě osobně to dělá radost, když prostě takhle tu českou práci a český nápady dokážeme zúročit.